Pan ministr Vojtěch včera naznačil, že bychom v létě možná mohli přeci jen překročit hranice republiky. Co je proto podmínkou, za jakých okolností, kam bychom mohli, máte nějakou představu, co je potřeba vyhodnotit? Paní redaktorko, já bych začal z jiného soudku. Já se tady dívám na jeden deník, kde je nějaký sloupek Život za dráty. Víte, na Twitteru jedna blondýna napsala, jsme jediná země v Evropě, která pro svoje občany uzavřela hranice směrem ven. Jediná země, která svým vlastním občanům zakazuje vycestovat a porušuje tak jejich ústavní práva. Jediná. Jo, to je nehorázná lež a samozřejmě velká o tom debata. A tenhle pan novinář si to ani nenastudoval. Tak jediná země taková je, jak jsem se teďka o tom bavil s ředitelkou odboru ministerstva vnitra paní Novotnou, je Austrálie. Jo? A co se týká zákazu vycestovat mezi zeměmi Evropské unie, existuje skupina členských zemí, které mají explicitně uvedeno, že například tam je zákaz mezi zeměmi a je to Belgie, Finsko, Itálie, Lotyšsko, Litva. A potom skupina členských zemí, jejich občané de facto cestovat nemohou z důvodu souvisujících opatření takzvaného zákazu volného pohybu. A to je Francie, Chorvatsko, Kypr, Maďarsko, Malta, Portugalsko, Španělsko, Irsko. Tam patříme my, Takže, no a jsou členské země, které důrazně doporučují necestovat. Takže ve všech případech existují výjimky, jako předhraniční pracovníci, nákladní doprava. Takže tyhle nesmysly a tady tenhle titulek Život za dráty, my zásadně odmítáme, není to pravda. Není to pravda a je to nesmysl a nevím, proč tady vlastně někteří to opakují, kdo někdo nám něco napíše na Twitter a potom se s tím zviditelní. Není to pravda zkrátka. My žijeme za dráty. A hlavně tyto lidi by měli ocenit, že tu epidemii, chvála Bohu, zatím zvládáme, hlavně díky našim zdravotníkům a hygienikům a epidemiologům a dalším. Takže já myslím, že jsme oznámili, jak to budeme rozvolňovat. A samozřejmě, já nevím, kdo by kam cestoval teďka, vždyť sem nic nelítá. Takže to jsou jenom takové jako debaty celkově o ničem. Není to pravda, co se píše, já to odmítám a skutečně mi to mrzí, že zkrátka tyto lidi si neověří ty fakta.